Revoluce v létání, triková letadla, použij nabíjecí pistoli a sleduj, co se stane. Extrémní doletová vzdálenost a přesnost letadla. Vyzkoušej všechny novinky a vyber si letadlo, které ti bude nejvíc vyhovovat. Zažij nekončící napínavou zábavu mezi nebem a zemí se svými kamarády. Letadla s novou technologií létání, to jsou Air Riders, triková letadla. Najdete v prodejnách Bambule a ve všech dobrých hračkárnách.